Jsem navrhnul hned v té náladě 30 tisíc. Beze všeho mi na to přistoupili. A pak jsem si ještě nechal připsat tu stráň nad rybníkem. No a potom to se rozumí, se pil až do rána. Táhni. Jak to se mnou mluvíš? Co jsem ti udělal? Jsi na tahu. Na tahu jsem byl včera, už jsem se vrátil. Ale ne, teď, tady, máš táhnout v šachu. Ach tak, no víš, mě to nějak neláká dneska ten šach. Mám trošku těžkou hlavu. No, pil jsi přes míru. Bylo to zadarmo, tak jsem musel. Tak, hrej už. Co kdyby to dohrál? Tamhle, Kamílio za mě, to bys nechtěla. Prosím tě, takový nekňuba. Stále má oči skoupené i v těch paragrafech až po uši. Právě. Je to rozumný mladý muž, nerozptiluje se. Hrajete šach? Nešel byste na partii? Mistře, mám tu takový velice zajímavý paragraf. Tak nerad bych se rozptiloval. Tak vidíš, že se ho prosíš. Je to takový nadutec, suchý a nevychovaný. Safra, mě to snad rozrazí. Já si budu muset jít lehnout. Kdyby to pití nebylo zadarmo, mohl si být zdrav. A to raději škytám. Studente, pojďte to dohrát za mě. Já s ním hrát nechci a nebudu. Právě, že je to vše rozumný, tak tě s ním můžu nechat o samotě. Kamílio, nařizuji vám, abyste šel hrát však s mojí chotí. A ty se neošklíbej, přeji si to. A moje přání se tady bude respektovat. Prosím. Ne, vy jste na řadě. Váš muž to s vámi hraje špatně. Zkuste to líp. Je vždycky těžké přebírat rozehranou partii. Neznám taktiku soupeře. Počítám s každým útokem. Co když zkusím takto vylákat krále? No, to není špatný nápad, jen abyste ho dostal na dobro ze hry. Jen chvilka stačí, aby můj střelec byl na jeho místě? To už je pro dámu choulostivé postavení. Jsem ohrožena. Mám se bránit věží. Žádná věž není pro toho střelce dost vysoká. Teď mohu táhnout jen jedním směrem. Táhněte srdce. To má jednodušší pravidlo. To už ale není šat. To už je jiná. A to mě nikdy nikdo neučil. Tím snáze pochopíte. Začíná vždy střelec. A útočí přímo na dál.